Takže vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude první tutoriál, jak se naučit SGS. Takže můžeme začít. SGS vlastně spočívá v tom, že vy děláte tohle. No, to je jedno. A vlastně, jak na to? Musíte si nabindovat na kolečko myši, to mám tady. Na kolečko myši CTRL, prostě na dolu. Vám to ukážu. Takhle, ale hovno. Prostě na dut, na CTRL a tvole, neser. Pardon. Na CTRL a kolečko myši dolu, myslím. A to není, jo, takhle. Takhle. Ježišmarja. Já jsem to měl jinak. Ne, já jsem to takhle. Pardon, že tady dělám takové zmatky. Počkat. Měl jsem to tak. A ne, neměl. No, dobrý. Pardon. Musíte si nabindovat CTRL na kolečko, už jsem vám to ukazoval, a CTRL, že vlastně vy uděláte. Otočíte kolečkem a hnedka CTRL. Otočíte kolečkem, hnedka CTRL. Otočíte kolečkem, hnedka CTRL. A pak budou tu teda třeba na count jump. No, count jump, říkejte si tomu, jak chcete. No, no, dobrý. A prostě nejdřív uděláte tohle, a pak tohle. Takže předvedu, uděláte takhle, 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 pak znova otočíte a d. Takže předvedu. No. Já z začátku se to taky vůbec neuměl, že si nejdřív udělal tohle a pak jsem už to prostě nevěděl. Ale uměl jsem to tady tohle a tady tohle není SGS. To je něco úplně jiného. Ale dávám takovou radu, že můžete jít na HNS trénink. Kurva, no, dobré. Na HNS trénink. IP vám dám možná do popisku videa. A tam vlastně máte hook a nekonečnou životu, takže vy vlastně pomocí toho hooku se vlastně zrychlíte a tím pádem máte dobrou rychlost a z té rychlosti vlastně děláte SGSko, pak můžete udělat dobrý jump. Jenže já mám slabý počítač a mám jen 60 fps. Ale když je třeba 100 fps, tak to SGSko jde dobře a když je třeba 300 fps, tak to jde ještě lépe. Prostě, že ty FPSK vám prostě, to mám říct, ty FPSK vám prostě dělají to, že když uděláte skok, víte jo, a teďka zkusím dělat jen tak náhodně skok, jo 234, ale kdybych měl 300 FPS, tak skočím klidně i long jump 250, protože ty FPSK vám vlastně zdlouží ten skok, tím pádem skočíte více. To teďka ukážu, že můžete to dělat takhle. A ten hook vám vlastně udělá tu rychlost, že to můžete už dělat tak a lépe se ten končám dělá než takhle. A zase když máte ty FPSka dobré, tak vlastně se rychle zrychlujete. No, ale to teďka není podstatné. Musíte si nabindovat na to, co trvalo to kolečko, jsem už říkal. A pak jen děláte tohle, tohle, tohle. Otočíte kolečkem CTRL a teda D. Uděláte takhle, hnedka v zápěti. CTRL, já jsem to úplně posral. Hnedka, jak jdete, tak jdete a otočíte kolečkem CTRL a D. U zemi to CTRL pustíte a hnedka tak. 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 Takže
Otočit kolečkem se teleopustit u země. Otočit kolečkem se teleopustit u země. Takže takhle, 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 takhle. Ale lepší to je, když si dáte tu větší gravitaci. Já to teďka zkusím. Jsem totiž na rezervovaném serveru, tak kdybyste si náhodou mysleli, že to tak. No, jako by jsem se mohl na gravitaci. No, třeba 400. Kaš. No dobrý. Škáz. A hovno. No prostě s tou větší gravitací to je mnohem lepší. A jsou týpci, kteří mají prostě 1500 FPS, ale jakože, no, nevím, to by bylo asi tak všechno. Protože ono, jakože není to těžké, to je skvělé, ale když jsem se to učil, tak jsem si říkal, že to je prostě těžké, že se to vůbec nenaučím a teďka úplně easy. No, každopádně ještě jednou. Počkat. Když vlastně to uděláte, tak vás to jak kdyby trochu vystřelí. Vidíte? Bum, bum. Prostě to vystřelí. A vy uděláte takhle, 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 takhle. A prostě, kdybyste měli ty větší FPSka, což já teda nemám, tak jste rychlejší, rychlejší a rychlejší. Ale nejdříve to zkuste zkoušet tak na gravitaci 200, 100, protože pak vám to vlastně jde lépe a pak už postupně menší, menší, menší a pak už doma hide and seek hrajete. A jak říká, jsou někteří týpci, kteří prostě skáčou 276, mucuju, code jump a takové hovadinky. A ti to prostě třeba hrají už rok, jo? Nebo klidně i 3 roky. A to jsou prostě fakt. To je úplně něco jiného. No nic, každopádně já si myslím, že pro dnešní tutorial by to mohlo být všechno a mějte se, čau.